Tej konce ono. A žádný rozdíl nevidím. Ne? Ne. No, když se koukám do dálky, tak je to víc rozmazaný. No, to mám. Tady když koukám na stíny, tak jsou to větší čtverce, no. Mhm. Nevím, mi docela koušete. Tak já vám zpátky od věka. Ty vole. Klidu, klidu. Já jsem v klidu, proto jsem nestřílel, ty, ale už jsem... Už jsem měl prst na spoušti, ty. Ale to je tak si mi koušete, ty, jo, to. Tak no, ty se koušeš nám. Tak protože to je zájem. Všichni se koušem na zájem. Mě se kouše Pepo. Nějaký. Ale ty se nekouše vůbec, Pepo se kouše. No, jestli někdo z nás, to bys ten kouše. Ne, mě se baví. Nic nevidím. No, to ne. No, ale slyším. Jo. Máte někdo mapu? Ne. Ne. Jenom taková otázka, co máte za užitek? Ale já tady se sebou šlehnu. Railway Excel a plus. A otevřu tady. Otevřu tady aspoň mapu, ty jo. Ty čo, to je vevnitř. Ten úkol zase, tyjo. Jo, tady. Mechanik, databáze 1. Mechanik. Farming, gunship. Signál. No moment, tady, tady ten úkol není, ty jo. Co? Database part 1. Databáze. Part 1. Tak to bude, tak to bude Regman teda. Jo, to je Regman. Už se furt platí. Nevím proč. Jo. Tady to je. Ale nevím. Ty už jdeš jako? Jo, už jsem tady. Ty já... píče, tak to byl někdo jiný. Ten, kdo běží o kámenu, někdo jiný. Kdo běží teď k tomu kamionu, nebo jsme na kamion? Vidím, vidím. Ale... Mrtvej, ale to jsem nebyl já. Tak taky ne. A to jsem, ležel, moment, moment, je tam, vidím ho. Kde? Ticho. To jsem uměl takovou dobu. Je mrtvý. Dobře ty. Kde byste vůbec? Tady jsme šli na levo, na roh. Na, jsme roh, na rohu, kdyby. Na rohu jsme, no. Čili u, týmo, u toho modrýho? No jasně. Jo. Dát mi krejta teda. Ty si kreten zmáč, vole, Windows tlačítko místo Alt. A velká otázka, to jsme tam byli celou dobu. Jo. Ne, ty jsme tam přeběhli po tom, co jsme viděli, že tam ten týpek běží, já jsem myslel, že to je Dex. Ne, protože já jsem byl, vlastně naproti tomu otvoru. Já vím, kdy tam znovu s tebou. Jo, já jsem myslel, že to byl ten, tam byl to, u toho stromu. Kde
byl ten druhý Dexy? Tady, tady, jsou přímo na sobě. Ten ho šel akorát lítit. To je idiot. Ty vole, úplně jsem umířil na hlavu a zmáhl jsem window tlačítka. Hej. To je hovno. Jeblo. Co ten druhý měl AKčko. AKMS. Dá si to MS-kovému. Zbytek si vyberte vy, jo. Vůbec. Chcete někdo toho vepro? Ne. Já ho vemu, kdyby náhodou nic, to jo, ale... Já bych měl náhodou volný místo. Já jdu zpátky na ten modrý roh, jo? Dobře. Aby jsme nebyli tak nasucovaný u sebe. Tam to zbytku už moc nebylo. Tak. Šlu teda dopředu, už jsme tady všichni. Musíme se dostat do prvního patra. Tady v tom olíčku je někde uprostřed. Teda ta báze, no. Se tady dostaneme nahoru. Tam jde, tam napravo. Vidíš ty poslední vrata? No, jo, tady by měly být někde schody, no. Jo. A za, po schodech nahoru a doprava. Jo, je tam někde skala. Nebo nahoře asi, nahoře. Jsme fakt v tom Oli Marketu, no. Jo, jo, jo. Tady je nápis nahoře. Sakra, kasy jsou... Vidím. Mrtvej. Dobře. A asi hráč pojde, na jakou dávku, že ne to střílám. Do prčic si to tak... Skav. Nebo on skav. Začal žvát. Taký odvážnější. To tady není na mapě, ty. Ještě vpravo. Opravdu slyším kroky. Jo, jo, je tam vidím ho. Вот он, блядь, вот он! Забыл, забыл.
po něm. Není, ty vole. Teď je po něm. Ty vole, to je dobrý, já jsem na tom tom, na tom vám to vidím, no. Dobrý, víte. No, chci si ho tam jít vylootujet? Ano, jdu se tam podívat. Stase mu tam toho jednoho. A jdeš tak pomalu, jo, hele. My jdeme s tebou, ale... Aby jsme slyšeli jiný kroky. Tady to je ten tvůj? Nebo ten můj? Já nevím, to je... To je můj dál, je tam. Ne, já ho nevidím. Ale byl dál. Třeba tady má, to je... To má taky vepro, tyjo. To je jedno, na to předu mám bratku nějaký kilo. Jo, počkej, já už jsem si vzpomněl, jak to bylo přesně s tím týpkem na čtvrtém levelu. On Kájo měl úkol splněný, tak jsem ho poslal zpátky, aby měl splněno, a on ho nezabil. A já jsem šel dál, a pak jsem ho tam právě potkal. Já jsem původně říkal, že ti vlastně sejmu. Už si ho našel, jo? Jo. Tady jsme u informací. No a jestli... Já nevím, kde na té mapě jsme, ty vole, no. Dobrý. Podle mě bychom se teď měli dát někam do toho skladu, tady. A tady bychom to měli najít. Mhm. Já se právě se tu ještě podívám. Jestli tady náhodou nemá nějaký obrázky, jakože. Kde by to mělo být? Jo, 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 jo. Já jsem si myslel, jak on tam je figurína. Jde. Holí. Jo, počkat, tady to je, hele. A korb. Informace, na informace zrovna koukám. Tam jsou informace, jednička. A snad, tyjo, jestli to je teda u těch informací, to já bych to na tom není poznat vůbec, tyjo. To jde, tam jsou informace. Ale tam jsem koukal na ten akord. To tam vlastně taky bylo. No, tady někde na stole, ale by to mohlo být. A tady je další skav, mrtvý. No. Další jsou mají vypr... Já nic nevím, co to je? Taky ne. Ale je tady taková fotka, tyjo, Shannony, hele, komp, tyjo. Je tady fotka, kde je komp. Nad kompem jsou Shannony modrý. A přímo nad kompem by měl být to. Takže tady žádný už modrý Shannony nejsou. Nejsou, no. Ještě
ještě to jednou zkouknu. Přehráte nějaký úkol? No. Tam je ten modrý nápis AECOP. Ruský A, AECOP. Je to modrý. Na modrým tom, tamhle z toho. Tady víc informací. Ne, počkej, to není ono. Ty vole, to není. No právě no, asi tady bude víc informací no. Takhle, jak je ten nápis Kixhm, modrej v bílý bublině, tak by měl být nápis AECOP. To je přede mnou nahoře, není to ono? To je moc dlouhý, viď? Ne, AECOP, normálně jak to říkám, AECOP. Za to, to před tebou napravo, jestli jsi ještě tady přede mnou. Jo, tady to je, jo, to je ono, AECOP. Pojď, my o tobě víme, tak když si trošku zrychlíš, tak... Hele, vidím to, asi to vidím, hele. Jo, přímo tady. Ale jsou tady kanistry, jeden, dva vidím. Co vidíš? Kanister? A jsou bratelní. No jsou to ty mody. A můžeš ho vzít, jo? No jest. Super. Jeden, pane. No a další? A tam vidím další. Už tři, co vidím. Bože. Filtr na vodu, ty vole. No a ještě další, no, ten Goshon, ty jo, no. Žárov. No a v tom případě, jestli teda stojíme tady, tak bychom musíme víc do prostředka obchodu. Jestli tam chvilku buďte, jestli to. Ten tom pad. Co? Jestli se ještě na těch informacích. Do mě. Za tebou v podstatě. Za mnou. Já jsem šel na tebe napravo. Ne, já tě vidím. To je funkce. Ruby. Tři plný ten chci tím. Já jsem našel další benzín. Další. Jo, jsem v tom železném. Jsi našel ty modlí. Ježišmarja, já pro ně nemám místo, ty vole. Ne, já ho mám, ty jo, ale... Ale 22 minut, jo? Teď jsme konec. By mohly být dveře. Jo, tam nějaký byl ven. Teď jsem ale zvědavej. Máme. Tohle asi nebude to pravý ořechový. No, ale jdem se tam podívat, jo. Projdem to. Kusím se směr. Aby jsme jít tudy, tak to je doprava. Ty vole, tak si... Co je? Ukup si se mi.
tam půjde teda. To vypadá na kompě. No, tady nic není. Na druhé straně? Pak je ne. Ale tamhle je. No, tady je. Byl otevřený. Byl to ven. Tak po tohle to bude taky otevřený. Teď už aspoň teda trošku vím, kde jsem, takže vím, že tady odsaď musíme doleva a do zádu, jo. Jo, to aby se ten se... Bál mě to tady bliká kytka, ty vole, už jsem chtěl hlásit kontakt. Jo, Texco, to by mělo být jo, prodejna s elektronikou. Tamhle rozmize, rozměrest, jo, to by to mělo taky dobrý. To projedu, tamhle DVDčko. Tam nic ale nevidím, co. Za těma, zase těma. Jo, vidím. Je mrtvej. Fuj. On ti zabil Pepo nebo co? Ne. Ale dal vím. Předvím. Se koukně to na znáku, kdo ho sundal, tyjo. Já si myslím, že já jako. Já ne. To lehnu. Hlava poškozená. Ještě, že máš tu hlomu, ty vole. Já hlídám směr Olí. Jo. To je doleva? To je de facto
No, trošku doleva. Velma a stoma. Má poškozená jenom o 3 bodíky, ty jsi u toho, jo? Nie. Nezjistím to, protože to byl skaf hráč. Jo, to je škoda. A měl MK3 listy. A já si právě taky nejsem jistý, protože já jsem v tu chvíli měl na něm uměřovač. Ale docela bylo jako v potíku. Na to, že... Protože ta poslední rána, kterou jsem dal, byla přímo do palice a ještě jsem viděl výstřik krve. Tak to byl ty. A to mi ještě dal nejspíš ve PCčka. Já jsem tady měl úplně hovno. Pravo. Ty jdeš po něm? Koukat se mi. Já jdu s tebou, já jdu vnitřkem. Okay. Měl by si mi slyšet jako prase. Já slyším tě. Já slyším. 15 minut. Nic nejde. Koukám do chodby. Tam za jen zádu. Tak jdeme. Mě zachybujem si do prdele. Právě. Na 13 minut. Toto už jdu trošku rychleji, co no. Musíme to projít až do zádu. Tadyhle v téhle ulice by měla být to taky ba. Takže tady trošku opatrnějc. Místo na ten buchlíš. Jo, a to už tam někdo vzal. Ale nevidím, nevidím. Jdeme. To nás teďko nezajímá. Po levé straně. Tady něco nesedí, ty. Zvuk je klid. Ne, moment. Já si tady zalezu. To bylo to jistý. Chodíme v kruzích. Ne. Jo, myslím, no. Jdeme doprava, no. Co znamená, kde jsi?
Ale já jsem myslel, že už jsme jednou doprava šli právě. Ty seš vepředu? No, před vláčkem, když to dělám. Jo, fuj. Fuj, ty vole, já jsem nevěděl, že jsi šel takhle dopředu. Ale bojím se což. Tam, vidím ho. Kurva mi zaběh. Kurva. Je po něm. Dobře. Přebijem. Kamže to jdeme teda? Tady doprava kolem toho trendu teda, no, zkusíme najít ještě jiný obchod. Nějaký jiný záchytný bod. 10 minut. Já bych chtěl odejít. Nebolej, odejde. Odešli jsme v horší situaci, že Dexy? Jo. Ale tam je to, nevím, nějak doletuje ten ten exit. To říkám. Moment, Dinoklots, tady se zastavím. Potřebuji zvětšit mapu, jo. Jsem u trendu a koukám na Dinocodes, jo, takže to je tady tohleto. Takže my jsme tady. Takže my potřebujeme přejít na druhou stranu toho. Ne. A i když vlastně jo, tam se taky dostaneme, tam jsou dveře. Takže musíme jít semhle. Kila? Ne, že bych ho viděl, vím se tam. Máme vidím pohyb, moment. Pytlema s pískem. Tam si někdo kleknul. Jo. Jo. No, dobrý tak. O, fuj. Jdeme dál, jdeme. To někdo sypal s těma kolem. Jsem si někdy nějakým způsobem přehodil tu lištu ze zbraní nahoru, kdyby to nějak. Otevírám. Tak. A. Dveře, tady. Můžu? Dobrý. A doleva. To někde mělo být. Další to. Tamhle? Nevím, nic nevěděl. Jo, tady. Ty to máš? Tady. Momentos, to je zrovna. Máš to? Ty jsi tady. Tady to je. Jo. Super. Kolik to vidíte, já tam jen a jdeme pryč. Kolik... Ne, kam teda spíš. 7. Rejo. 7 minut. Mně pak teda bude chybět ještě to jedno, ale... No, a my jsme jako v ideje, takže jsme poblíž našeho exitu. Ráda. Mám 7 dlouhých minut. Na pohodu. Musíme najít východ ven. Tak jdeme asi tam, ne? Tam byl východ. Když mám na zádech mě nemá něco 180 tisíc. Jenom v tom benzínu.
Ve dvorce jsme už chodili ven, ne? Nebo? No, tady jsme chodili ovnitř. Tady bychom měli, jdeme teď k power stationu. Dobrý. Já slyším něco. Tak to se bylo asi ten. Tam co jsem to byl. Tak by se měl občas zvalit ten chyba klíč. Tady venku nás sejmul ten sniper na té střeše. Jo. Vzpomínám si, no dobře. Takže říkáš nasadit optiky. Může být. Takže si to tam zkontroluju, viď? Dobrý je to. Tak poběhnem. Komando, ty jo. Dopadala. Tak zpátky, jo. Jo, dobrý, naštěstí je tady to. Se můžeme poběhnout. A to bylo dobře po pravý straně.
daleko ještě. No, ale bude to akorát. Ale neběžíme na poslední vteřiny. Tam někdo běží u zdi. Jo, jo, vidím. Vidí nás taky. Čili jsme to. No, stojí. Ale žije. Myslím, že lehnul. Dostal jsem jí. Já taky. Nohy, dáme, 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 pět vteřin, pět vteřin, pět vteřin. Dobrý, dobrý. Já vás nestihnu. Dobrý, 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 dobrý. A ten týpek by to stejně nestihl. Ne, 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 tak nakonec to teda byly poslední vteřiny, no. Já se tam ještě debil to ne, zalepuju zranění, protože jsem neviděl, jak daleko jsme a kolik a vůbec jsem ani nekoukal na čas. A on tě trefil ten týpek, jo, totiž? Jo, já ale jsem, taky jako. Já měl v piči nohy a v ten a pod břišek. Aha. Ty vole. Bír. Úplně na nule. Scuff headshot, scuff headshot. Já, no kills. Scuff headshot, scuff thorax a beer. Já jsem ho zabil. Teď na konci. No vidíš. Já jsem říkal, že já lehnu. A lehnu to opravdu jo, divně. Zabil jsem ho. Lehnu, že lehnu.